Vítejte, vítejte přátelé, sál se pomalu zaplňuje, to je známka toho, že se končí prázdniny a jde se do školy, nevím, jestli jako děti se těšíte, nebo ne, nebo studenti, jestli se těší, nebo se netěší, ale tak to zkrátka je a leto nám pomalu uteklo, to znamená, že církev je plnější a školáci se připravují na návrat do školy. Já chci u té příležitosti říct ještě jednu informaci, nebo dvě informace mám, než se pustím do dnešního povídání. Chtěl bych říct, že na ranní bohoslužbu, chtěli bychom ranní bohoslužbu začít dětskou církev, nebo na ranní bohoslužbě začít dětskou církev, ať jsem přesnější, ale na té ranní bohoslužbě stále nemáme ještě pokryté všechny neděle učitelama. Proto záleží, jestli se přihlásíte jako dobrovolníci a řeknete, jo, já jednu neděli v měsíci půjdu s dětma tam do té horní místnosti a budu mít dětskou církev pro ně, anebo ne. Pokud ne, tak jednoduše to, co nemáme pokryté, tak to neděláme. Tak to v CBH prostě chodí. Takže když nebude dostatek učitelů, tak ta dětská církev možná bude buď jenom na jedné bohoslužbě, nebo na žádné. Myslím si, že Tomáš mi říkal, že i na odpolední stále schází ještě nějací učitelé. Takže mám takový návrh. Pokud jste rodiče a máte děti a chodíte do církve, zkuste přemýšlet nad tím, že jednou za měsíc si vemete děti vlastně na starost a uděláte pro ně nějaký biblický program. My vám dáme samozřejmě k tomu pomůcky a naučíme vás to a budeme vás v tom koučovat, ale potřebujeme, aby se někdo do toho přihlásil a zapojil. Pokud nejste rodiče a chtěli byste se zapojit do dětské církve, samozřejmě taky můžete, přijďte po bohoslužbě za mnou a budu rád, když si s váma budu moct o tom nějakým způsobem prostě promluvit. Takže to je tolik dětské církvi. Příští neděli ráno asi ještě nebude, protože to nemáme připravené, pokud se odpoledne teďka s někým nedomluvím, že to udělá, ale rád bych příští týden, pokud budou nějací lidé, tak bych rád po bohoslužbě udělal takové setkání všech učitelů, kteří by se chtěli do toho zapojit a řekneme si nějaké informace. Přátelé, tam vzadu je nová kniha od Johna Bevereho, která byla přeložena do češtiny a jak jste zvykli, tak ty knihy díky sponzorům jsou zdarma, jsou vám k dispozici. Ta kniha nese název Jak rozvinout Bohem daný potenciál a talent, který Bůh vložil do nás. A pokud jste tady byli na bohoslužbě Jakuba Kamínského před 14 dnama, tuším, že to bylo, tak Jakub přesně mluvil o tom, jakým způsobem používat a dělat to, co Bůh do nás vložil. John Bevere to možná ještě trochu z jiné strany, ale v podstatě mluví o té stejné věci. Máme těch knih dost, takže každý, kdo chcete, kdo čtete, tak si vem. Ne proto, aby vám ležela někde na poličce, ale pokud přemýšlíte nad tím tématem a chcete studovat a dozvědět se ještě víc nějaké věci, tak tam jsou ty knihy zdarma. Když rozeberete to, co je na stole, mám tady v šuplíku ještě spoustu. Pokud jste online s náma a nechodíte tady do církve, můžete mi napsat do zprávy na Messengeru nebo kdekoliv mě najdete, moji adresu, můžete mi napsat vaši adresu, kde vám mám tu knihu poslat a rád vám ji pošlu, převěřím, že je dobrá a že vás může nějakým způsobem inspirovat a posunout. A teďka, přátelé, už pojďme k dnešnímu povídání, na téma obyčejných lidí, kteří ale dělali neobyčejné věci. A dneska končíme tu sérii, dneska je poslední část nebo poslední povídání o posledním člověku, než bych víc z Bibli nebylo. Během těch devíti povídání, které jsme tady měli, tak jsme pokryli jenom velmi malou část těch obyčejných lidí, kteří v Bibli jsou ukryti. Ale dneska bych chtěl mluvit o jednom člověku, o kterém je napsané v celé Bibli, jenom možná nějaké 3-4 verše, které tam jsou, ale věřím, že je to velmi silný příběh. Příběh člověka, o kom moc dnes se nedozvídáme z Bible, ale můžeme vidět z toho setkání, které ten člověk měl s Bohem a další věci, které se staly, že byl skutečně neskutečný a úžasný a posunul mnoho věcí neuvěřitelným způsobem prostě dopředu.
Já jsem nazval to dnešní povídání, nevím, jestli to tady mám, ano, prodavačka, která změnila svůj svět. Možná lepší slovo by bylo podnikatelka nebo businessmenka, která změnila svůj svět, protože to nebyla obyčejná prodavačka z Lidlu, ale byl to člověk, který nějakým způsobem obchodoval s určitou komoditou, prodávala v té době purpur, když jsem studoval různé teologické pozadí toho, co to znamenalo, nebo i historický kontext, tak se ty věci různí, ale každopádně purpur v té době buď to bylo barvivo, anebo se mohla označovat i takovým způsobem látka, která byla vlastně purpurově obarvena, ale každopádně purpur byla drahá komodita, kterou ne každý si mohl dovolit. Takže dneska bychom ji mohli přirovnat k nějakému značkovému butiku, který vlastně ta žena měla a prodávala buď oblečení nebo látky, anebo vlastně se zajímala tím, že obarvovala, že barvila vlastně látky a pak je nějakým způsobem dál zpeněžovala. Ale každopádně to, co chci říct, je, že ta žena nebyla úplně chudá, žila si asi dobře nějakým způsobem a je o ní napsáno v Biblii, já to přečtu, ve Skutcích apoštolských v 16. kapitole od 13. verše. Celá ta 16. kapitola je vlastně kapitolou, kde apoštol Pavel spolu se svým týmem poprvé přijíždějí do Evropy. Takže přijíždějí na náš kontinent. Evangelium předtím se šířilo víc v Malé Asii a v Palestině a tak dále, ale najednou apoštol Pavel skrze nadpřirozený sen, který mu Bůh dal, kde viděl Makedonce, který ho volal ve snu a říkal, pojď sem, Pavle. A Pavel skrze ten sen usoudil, že Bůh je volá, aby překročili hranici Evropy, aby přišli do Makedonie, aby tam mluvili o Kristu. Takže to se dočtete jenom pro kontext, mluvím o tom, kde se ten příběh nachází nějak zeměpisně a historicky. Apoštol Pavel se dostal do města Filipis, což bylo město právě v Makedonii a bylo to jedno z hlavních měst celého nějakého toho okruhu zeměpisného a Pavel tam přichází a vlastně několik dnů tam strávil tím, že chodil po tom městě. To nám ukazuje, že Pavel nebyl rychlý v tom, jakým způsobem zvěstoval evangelium, ale jako kdyby potřeboval v tom městě se naladit na to město nebo spojit s tím městem. Nevíme přesně, jak to vypadalo, ale je řečeno, že několik dnů tam Pavel prostě pobýval. A pak je to, co chci přečíst od 13. verše. V sobotní den jsme vyšli za bránu podél řeky, kde jsme se domnívali, že je místo k modlitbě. Usedli jsme a mluvili k ženám, které se tam sešly. A poslouchala nás jedna žena jménem Lidie, prodavačka purpuru z města Tiatyr, která uctívala Boha. Pán jí otevřel srdce, aby věnovala pozornost tomu, co Pavel říkal. Když byla pokřtěna ona i její dům, poprosili nás, jestliže jste mne uznali za věrnou pánu, vejděte do mého domu a zůstaňte. A přinutila nás, přinutila vlastně Pavla ten tým, aby byli hosty prostě u ní, aby přišli k ní domů. A to, co to zřejmě v tom kontextu znamenalo, když budete číst Skutky apoštolské a dívat se na podobné příběhy, tak vlastně znamenalo, že Pavel tam nejenom přišel na večeři nebo na nějakou grilovačku večer, ale že apoštol Pavel s celým tím týmem přišli a bydleli a zůstali v tom domě nějakou dobu. Pak závěr té 16. kapitoly Skutku, přeskočím jeden velký kus, ke kterému se ještě pak vrátím, co se v těch Filipis událo, ale pak závěr té kapitoly je, protože Pavel se pak dostal do vězení a nadpřirozeným způsobem o půlnoci to vězení se otřáslo a on vyšel ven z toho vězení, ale závěr té kapitoly se ještě týká Lidie, té ženy, o které dneska chci mluvit. A je tam řečeno, vyšli z vězení, apoštol Pavel se Silasem, a vešli k Lidii, uviděli bratry, povzbudili je a odešli. Takže to jsou jediné verše, které jsem vám dneska přečetl, které mluví o té ženě, která se jmenovala Lidie a byla prodavačka purpuru ve městě Tiatyr. Když budeme nad tím příběhem přemýšlet, tak to byla úplně
obyčejná žena v něčem, která nějakým způsobem zřejmě hledala Boha. Byla pohanka, byla zřejmě řekyně. Jo? Jak říkám, mnoho věcí prostě o ní není napsáno, ale jsou jiné způsoby, jak vlastně to zasadit do nějakého kontextu. To znamená, věřím, že to byla pohanka, že to byla řekyně, obchodovala s purpurem, ale nějakým způsobem hledala Boha. Proč si to myslím? Protože v sobotu vlastně šla na místo, kde se lidé scházeli k modlitbě. A apoštol Pavel vlastně jde na to stejné místo a tam se nějakým způsobem vlastně s ní potkává. Je řečeno, že Pán Bůh otevřel její srdce a ona najednou začala poslouchat. Začala vlastně přijímat to, co Pavel říká. Setkala se s Ježíšem, přijala Ježíše do svého života a to radikálním způsobem změnilo její život. A zřejmě u ní doma pak vznikla první církev v Evropě. Dokonce si troufnu říct, že možná Lidie se stala první pastorkou na evropském kontinentu. Což je už taková moje domněnka, ale pro všechny ženy je to výzva toho, že v Evropě můžou ženy pastorovat církev. To už trošku jdu jakoby stranou, ale věřím tomu a věřím, že brzy i my v Církvi bez hranic budeme moci ustanovit církev v Roudnici. Dneska tady je Jirka se Soňou a Soňa bude první pastorkou v rámci apoštolské církve. Je to všecko v jednání a doufám, že všichni, kteří to potřebují podepsat, tak to podepíšou, modlíme se za to, ale věřím, že Bůh ji k tomu povolal a to, co chci říct úplně na okraji, chápu, že to je mimo téma teďka toho, co povídám, ale to, co chci říct je, že věříme ve službu žen a věříme, že není rozdílu mezi mužem a ženou v nové smlouvě, ale že Pán Bůh povolává a dává povolání. A když Bůh povolává, tak jednoduše my to akceptujeme a přijímáme a nechceme mu do toho kecat. A rozpoznali jsme jako starší, že Bůh právě na té misijní stanici, kterou zakládáme několik let v Roudnici, že povolává tuto ženu. Takže to je jenom na okraj, ale myslím si, a vyplývá to z jiných kontextů, že vždycky tam v tom domě, kde ta církev vznikla, tak nějakým způsobem ti lidi, kteří byli domácí, tak tu církev vedli, nebo minimálně nějakou dobu ji vedli a jsou silné domněnky proto, že skutečně u Lidie v jejím domě se začala scházet první církev v Evropě. Takže můžete to studovat, můžete nad tím přemýšlet, ale to je ten její příběh, krátce řečený. Kdybychom si chtěli jenom povyprávět ten příběh, tak tady bychom mohli skončit a mohli jít na kafe. Ale já bych chtěl vytáhnout z toho takové dva důležité pro mě duchovní principy. Když jsem mluvil o Davidovi nebo o jiných lidech ze Starého zákona, tak o nich máme napsané půlku knihy nějaké, jo? První královské nebo Samuelovou a tak dále. O lidi je to skutečně kousíček v Biblii, ale věřím, že tam několik důležitých věcí, které se můžeme z toho příběhu naučit. Ta první věc, kterou chci s váma sdílet je, že věřím, že Pavlova strategie přinášet království, že Pavlova strategie pro evangelizaci byla přinášet království do vlivných měst a vlivných rodin. A je to trochu v rozporu s tím, co mnoho církví dělá dneska a proto bych se chtěl u toho na chviličku zastavit. Apoštol Pavel přichází do toho města Filipis a není takový, že jde na ulici a prvního člověka, kterého prostě potká, tak tam s ním mluví vlastně o Ježíši. Mohli bychom si říct, proč to dělal? Protože já věřím, že Pavel nějakým způsobem pracoval strategicky, ale pracoval strategicky s Božím duchem a hledal vlastně spojení s Bohem v tom, komu má přinést evangelium. Proč to tak bylo? Protože když budete sledovat vlastně misi apoštola Pavla, tak apoštol Pavel věřil a byl přesvědčený o tom, že evangelium má jít nějakým způsobem ve společnosti ze zhora dolů. Dneska je určitě takový tlak na to, aby jsme kazali evangelium a mluvili o Kristu a nechci říct, že to není v pořádku, ale někdy pod tím tlakem, který je okolo nás jako křesťanů, tak se snažíme vyjít někde ven a prvního člověka, kterého potkáme, tak mu říct evangelium. A někdy, podotýkám někdy, vlastně lidi, kteří
první se stanou v uvozovkách naší oběti, jo? Berte mě trošku s nadsázkou a s rezervou, ale kteří se stanou oběti toho zvěstování evangelia, tak jsou bezdomovci, jsou chudí lidi, jsou lidi někde na okraji společnosti, protože ty je nejjednodušším způsobem nějak pozvat nebo přivez do církve. Když jsme v minulosti dělali evangelizaci a někdy jsme řekli, běžte ven a pozvěte někoho, tak z určitých procent tato skupina lidí vlastně přišla. A já přátelé, nechci, pokud dneska někdo napíše do komentu pod to kazání, nebo řeknete vy, kdo jste tady, že kažu proti tomu, aby jsme se starali o chudé nebo kazali evangelium bezdomovcům, to vůbec neříkám. Ale já chci jenom poukázat na to, že apoštol Pavel, vlastně když zakladal církev, když přicházel do nějakých měst, tak nešel potom prostě jednoduchým v uvozovkách, protože skutečně kazat evangelium potřebným a lidem, kteří jsou v nouzi, je v něčem jednodušší, protože oni potřebují prostě něco. Ale kazat evangelium bohatým lidem, vzdělaným lidem, lidem, kteří mají všechno, lidem, kteří obchodují někde a nepotřebují v těch materiálních věcech v uvozovkách nic, tak se může zdát být někdy složitější. Ale Pavel věděl, že pokud Boží království má přijít do města nebo do národu, a Pavel to dělal proto, že Ježíš řekl, běžte a čiňte mi učedníky ze všech národů. To znamená, Bůh chce víc než jenom to, aby pár lidí v Praze se obrátilo a přijalo Krista. Ale Pán Bůh touží potom, aby Boží království bylo v našem městě ustanovené. A pokud Boží království má být ustanovené v našem městě, pak věřím a jsem přesvědčený o tom, že lidi, kteří mají vliv v tomto městě, potřebují přijmout Krista. A kdo má vliv v městě? To nejsou bezdomovci, to nejsou chudí lidi. A znova podotýkám, nevsouvejte mi do úst, že jsem proti zvěstování evangelia chudým nebo potřebným nebo práci s bezdomovci. Pokud tě Bůh k tomu povolal, tak běž a dělej to. Ale to, co chci říct a to, kde dneska kladu důraz, je ten, že evangelium musí být kázáno všem vrstvám ve společnosti a neměli bychom se spokojit s tím, že nějakým způsobem zvěstujeme evangelium pouze nějaké skupině, která je proto z našeho pohledu prostě přijatelnější. Věřím, že to byl důvod, proč Pavel chodil několik dnů po městě, hledal strategii, modlil se za klíčové setkání a nebyl člověk, který tak jenom jo, jednoduše někde pokládá ruce na nějaké potřebné lidi, modlí se za ně nebo káže evangelium prostě někde na náměstí každému, kdo zrovna prostě přišel. Modlil se o klíčové setkání a Bůh mu to klíčové setkání dal. A vidíme, proč věřím, že to bylo klíčové setkání, protože skrze lidi a skrze to, co se stalo u té řeky, tak se něco ve Filipi zrozjelo. Když si budete číst tu 16. kapitolu dál, tak se dozvíme pak, že Pavel vymítá demona z jedné věštkyně, která chodila prostě za něma. Najednou prostě Pavel se ocitá ve vězení. Bůh nadpřirozeným způsobem ho pak z toho vězení vysvobozuje. Vidíme najednou Boží pohyb skrze to, co Pavel udělal během možná prvních 14 dnů, co byl ve Filipech. Ale myslím si, že se to stalo proto, že vlastně očekával na to spojení a na vedení Božím duchem. Já chci všechny evangelisty a lidi, a v podstatě všechny nás, protože každý bychom měli sdílet evangelium, chci vás vybídnout k tomu, abyste se modlili o strategie, abyste se ptali od Boha strategie, abyste nebyli takoví, kteří, když bych to řekl Ježíšovými slovy, tak hazí perle mezi svině. Omlouvám se za to slovo, ale to je v Biblii napsané. Jo? Ale někdy evangelizace může takhle prostě vypadat. Někdy evangelizace může být prostě taková, že skutečně prostě to házíme jenom, aby jsme si my splnili. Jo? Někomu jsem řekl evangelium, to, že se na mě malem vyzvracel ten člověk, prostě jdu dál a plním si nějaké. O tom není misie, o tom není evangelizace. Evangelizace neboli zvěstování Krista je o tom, že věřím, že přijímám od Boha vedení, Pán Bůh mě vede a uvádí mě do věcí, které bych měl dělat.
to není jediné místo, které, na kterém můžeme postavit to prohlášení nebo ten princip, ten bod, o kterém chci mluvit. Bible na mnoha místech, když si budete číst Skutky apoštolské, což je vlastně takový příběh první církve, tak tam budete vidět, jakým způsobem to vlastně apoštol Pavel dělal. Už v té 16. kapitole ve 12. verši je řečeno, že odtamtud šli do Filip, do toho města Filipis, které jsou předním městem této části Makedonie. To znamená, když by to řekl dnešním jazykem, tak Pavel nezůstal někde na vesnici, ale šel do hlavního města, nebo minimálně do krajského města. Proč? Protože věděl, že když v tom městě se něco stane, tak se to přirozeně rychleji rozšíří do celé krajiny, než když udělá něco někde prostě na vesnici. A znova, stejně jak s těmi bezdomovci, já nejsem proti tomu, aby jsme šli a kazali vesnicím evangelium. Každý potřebuje slyšet. Ale hledejme prostě strategie. A na Pavlovi prostě vidíme, že on byl člověk, který vždycky šel do hlavního města, že v tom městě hledal lidi, kteří vlastně mají vliv, kteří můžou ten svůj vliv použít proto, aby dál sdíleli to, co Bůh do nich vložil. Po těchto událostech odešel Pavel z Aten a přišel do Korintu. Tam nalezl nějakého žida jménem Akvila, to čtu teďka Skutky 18 od první kapitoly, který pocházel z Pontu a jeho ženu Priskylu. Ten nedávno přišel z Itálie, protože Claudius nařídil, aby všichni židé odešli z Říma. Pavel k ním přišel a protože měli stejné řemeslo, zůstával u nich a pracoval. Byli totiž výrobci stánu. Znova vidíme, Pavel přichází a spojuje se v Korintu nebo zůstává v domě nějakého žida, který se jmenoval Akvila se svojí ženou Priskylou a vlastně tam nějakým způsobem prostě slouží. Ten člověk znova byl nějakým vlivným biznismenem v té dané oblasti, v tom městě a znova později vidíme, v 1. Korintském 16. kapitole pak Pavel píše, pozdravuji vás asijské sbory. Velice pozdravujte v panu Akvilu a Prisku spolu se shromážděním v jejich domě. To znamená, vidíme, že Akvila a Priskyla, nebo Priskyla a Akvila vlastně vedli církev v jejich domě. Proč? Pavel tam přišel, chvíli s nima pracoval v jejich biznisu, oni přijali vlastně Krista, byli naplněni duchem, začali církev v jejich domě, což na okraji vlastně pro naši společnost je důležitá poznámka, že většina nebo všechny církve v té době vlastně vznikaly v domech, nebyly žádné chrámy, nebyly žádné kostely a nikdo z apoštolů, ani Ježíš vlastně nepostavil žádný chrám, ani žádný kostel, ale to, co používali, tak byly právě domy těch lidí, kteří měli vliv. Mimochodem, většinou to byli bohatí lidi i proto, protože bohatí lidé mají velké domy a vešlo se tam prostě hodně lidí. Jednoduchý prostě princip. Mnohé i historické dokumenty a vykopávky, které dokazují to, že církev vlastně v tom prvním století po Kristu se scházela v takových domech a často takové to obrovské lobby, které bylo v těch římských domech, které bylo při když jste vešli do toho domu, tak bylo využíváno pro církev a mohlo se tam vejít klidně 100 až 200 lidí, kteří v takovém domě se scházeli proto, aby společně mohli uctívat Boha a mohli dělat to, co my děláme tady. Je mnoho dalších míst, které můžete studovat, já už je nebudu číst, ale apoštol Pavel se odvolává k císaři a dělá to jenom proto, aby se mohl postavit před císaře, aby mu mohl mluvit o Kristu a skutečně to udělal. Po cestě k císaři vlastně se setkal s mnohými králi a vlivnými lidmi, kterým vlastně zvěstoval evangelium a neustále byl až v uvozovkách posedlý touhou vlastně těm nejvlivnějším lidem, a samozřejmě nejvlivnější v té době v Římském impériu byl císař, ale byl posedlý touhou přinést evangelium prostě do královských paláců, na místa, kde vlastně byli lidi, kteří měli vliv. Já neříkám, že všichni musíme mít stejné povolání. Byli jiní apoštolové a možná dělali prostě jiné věci. Ale chci položit důraz na to, kde mnohdy jako církev dneska to buď obcházíme, nebo nemluvíme o těch věcech, ale já věřím, že Pán Bůh chce, aby v každé vrstvě společnosti
evangelium bylo zvěstováno a bylo kázáno a jsem neskutečně vděčný Bohu za to, že máme lidi v církvi, kteří jsou vzdělaní, kteří jsou profesoři, kteří jsou na různých místech a pozicích, ať už v biznisu nebo jinde. Jsem vděčný za Dobroslava a Alici, za svatby, které dělají mezi určitou... možná smetankou společnosti, někdy můžeme říct. To znamená lidma, kteří žijou někde na jiné úrovni. Párkrát jsem viděl nějaký záznam, nebo viděl jsem Dobroslava v akci a je to člověk na svém místě, přesto, že je někdy za to kritizovaný. Ale když on tam nakráčí se svojí důstojností a postaví se před ty lidi a kaže jim evangelium, tak nikdo jiný by to neudělal prostě lépe. A věřím, že k tomu jsme jako církev mimochodem povoláni. Stejně tak, jak jsme povoláni, aby jsme se dotykali sociálních potřeb a měli sociální fond a pomáhali chudým lidem, tím to vůbec nespochybňuji, to děláme. Ale stejným způsobem se potřebujeme dotýkat lidí, kteří možná jsou milionáři a miliardáři, kteří mají vliv, protože tam, kde jsou peníze, tam je i vliv na společnost a kteří vlastně vytvářejí to, v čem my žijeme. Protože ti lidi to prostě tvoří. To znamená, v uvozovkách říkám, potřebujeme prostě v každé oblasti někoho, kdo se nebojí a kdo zvěstuje evangelium. Někdy jsou lidi kritizovaní za to, že vstoupí do politiky nebo vstoupí do nějakých stran. Jeden z lidí, který je politikem, Aleš Juchelka, vlastně je v parlamentu za ANO. A mnoho křesťanů mu ho úplně odepsalo a řekli prostě, to je blázen, Aleš nemůže být ani křesťanem, protože co tam prostě dělá. Ale věřím, že i pan Babiš potřebuje slyšet evangelium. A kdo jiný prostě, než jeho kolegové, mu můžou přinést evangelium. A vím, že Aleš víc než jednou s ním o Bohu mluvil. A proto mi je úplně jedno, koho budete volit, pokud Bůh vám řekne, abyste to udělali, protože věřím, že jako křesťané všude potřebujeme přinášet vliv a přinášet změnu. Že to není o tom, že si vytvoříme nějakou naši superstranu a myslím teďka naši jako křesťanskou a tam si budeme prostě něco šolichat. Ale evangelium a Boží království má být jako kvás, který je úplně všude, který kdekoliv se podíváme, tam je a přesně takhle křesťanství fungovalo díky Pavlovi a jiným lidem, kteří to evangelium zvěstovali. Evangelium a křesťané byli od císařského dvora až po ty nejposlednější lidi v Římském impériu, bylo úplně všude. Proč? Protože apoštolové se nezastavili před ničím, ale vlastně tam, kde mohli, tam přinašeli evangelium a zvěstovali Boží království. Víte, náboženství přineslo do křesťanství chudobu a přineslo takové ty různé žebravé mnišské řády a jiné věci. A víte, proč to udělalo? Protože církev pak od Konstantina dál neskutečným a nechutným způsobem prostě zbohatla. Začala hromadit zlato a začala žít v přepichu a spolu s tím vlastně začala odbočovat a odcházet úplně od evangelia. A pak se dostáváme do středověku, kde církev dělala hrozné zvěrstva, ke kterým nejde nic jiného říct, než to, že jako křesťané se za to omlouváme. Protože to nemělo nic společného s Kristem. Ale církev, protože byla za to kritizovaná, tak potřebovala vlastně ukázat nějakou jinou tvář. Ne, že by prodala ty svoje chrámy a rozdala zlato, ale jednoduše vytvořila určitou část, kde lidi žili v extrémní chudobě. A byli lidi jako František z Assisi, kteří byli upřímní křesťané. A když viděli to, co se děje ve Vatikánu a na různých jiných biskupstvích, tak vlastně prodali úplně všechno, protože řekli, já s tím nechci nic mít společného. A odešli do chudoby a žili prostě mezi těma nejchudšíma. A církev na to reagovala, říkala, jo, to je prostě naše tvář. A vlastně nějakým způsobem se za to schovala. Vytvořilo se prostě to, že Ježíš byl chudý. Když budete studovat evangelia, tak to absolutně není pravda. Ježíš byl vlastně ve společnosti znova velmi bohatých lidí. Jeho službu financovali jedny z nejbohatších žen, které v té době prostě žili. A pokud jste někdy žili nebo byli u nějakých bohatých lidí na navštěvě, tak oni vás nenechají okusovat nějaké kosti.
Rozumíte, co tím chci říct? Prostě ty ženy žily v luxusu a v přepichu a v dostatku. A je napsáno v evangelích, že Ježíš vlastně žil s něma. Jo, je mnoho, nechci zabředat do toho příliš, ale Ježíš měl velmi drahý šát, který když pak ho ukřižovali, tak nechtěli tu hadru vlastně rozštvrtit a nějak rozdat mezi ty lidi, co byli pod křížem, ale řekli, budeme hazet los od ty šaty, to byl vzácný kus oblečení, který vlastně stál peníze. Ježíš měl svůj dům, jo, není pravda, že Ježíš neměl kde bydlet. Byl čas, kdy byl na cestách, kdy neměl kde svoji hlavu sklonit. Ale v evangelích je taky napsáno, že Ježíš měl dům, ve kterém přebyval, do kterého pozval své učedníky. Takže jenom chci prostě napravit některé mýty a některé fakta, které jsou velmi prostě zkreslené a které vlastně nám přinášejí to, že být křesťanem, to se rovná být chudým. Je to naprosto nebiblické a když budete studovat Bibli od Genesis až po Zjevení, tak zjistíte, že to není pravda a abyste takovou teologii mohli vytvořit, tak potřebujete úplně překroutit Bibli a vytáhnout nějaké důrazy, které s Bohem nemají nic společného. To, co chci říct, je, že první církev vznikala, tady to vidíme, to je ten pořád mluvím o tom prvním principu, že první církev vznikala mezi střední vrstvou obyvatel. Nikde ve Skutcích není záznam o obrácení nějakého žebráka, chudáka. Samozřejmě to neznamená, že ti lidi se neobráceli, ale jednoduše o jejich příběhu prostě nečtete. Proč? Protože neměli vliv. Jo, a nevím přesně, jak to kazání dopadne a kolik lidí mě za to skritizuje, ale pevně a přímo si stojím za tím, co říkám a jsem přesvědčen a jsem připraven vlastně vést diskuzi s kýmkoliv, kdo si myslí, že to bylo nebo že to je jinak. To, co chci, aby se stalo, aby jsme se nebáli vlastně jít na ta místa, které Bůh nám svěřil a tam přinašeli evangelium. Jsou tady učitelé, jsou tady profesoři, jsou tady majitelé firem. Já vám chci říct, Bůh vás na to místo postavil, kde jste. On položil na vás svoji ruku. A já věřím, že on chce změnit školy, že chce změnit univerzity, že chce změnit biznisy, že chce měnit celé město, že chce přinášet změnu do divadel, že chce přinášet změnu do kultury, že chce přinášet změnu do každé oblasti. Ne proto, abyste nějak vzal tu oblast a kontroloval ji a vládnul nad ní, ale tím způsobem, že vlastně ty jsi křesťan a přinášíš ten vliv, který Bůh ti dal. To znamená, pokud Bůh ti dal schopnost, že jsi neskutečně moudrý a chytrý ve své profesi a ve svém směru, nestyď se za to. Bůh si používal mnoho neuvěřitelně chytrých lidí. V 18. kapitole, tuším, nebo v 19. skutku je napsáno o Apolovi. Apolos je tam řečeno, že byl neuvěřitelně chytrým člověkem. Velmi, velmi prostě vzdělaným člověkem, který vlastně nadpřirozeným způsobem byl schopen se dohadovat a vysvětlovat všem židům a teologům v té době. Byl to zřejmě jeden z největších teologů, který v té první církvi žil. A bylo to o tom, že on byl prostě takový, když Pavel se s ním setkal. Znamená, ten důraz si položit na to, Bůh si tě chce použít tam, kde jsi. Pokud tě Bůh poslal mezi chudé lidi a mezi bezdomovce, buď tomu věrný a služ těm lidem. Ale pokud jsi někde jinde, nesnaž se vlastně jít na jiné místo, ale služ a buď tam, kde jsi. A hledej strategie, hledej věci, jakým způsobem vlastně můžeš přinést evangelium tam, kde tě Bůh povolal. Musím pohnout dál, rád bych u toho zůstal, ale druhý a poslední bod, kterého se chci dotknout, tak je vlastně o tom, že když Lidie, ta žena, když dala svůj život Kristu, tak to radikálně a absolutním způsobem změnilo její život. A chci se dotknout trochu toho, co znamená křesťanství dneska pro nás. Proč věřím, že to změnilo prostě její život? Protože Lidie vlastně dává úplně všechno.
lidé otevírá svůj dům a v jejím domě vlastně vzniká církev, podobně jako u Priskylie a Akvily a u mnoha dalších. Můžete si prostudovat mnohé místa prostě v Novém zákoně, kde církev vždycky vznikala prostě v takových domech. Ale abyste otevřeli dům pro scházení se církve, tak to stalo hodně. Já vím, o čem mluvím. V době totality se v našem domě dlouhou dobu, nebo v domě mých rodičů dlouhou dobu scházela církev. A bylo to rozdělené 4 neděle, každou neděli to bylo v jednom domě. To znamená, my jsme měli 12 bohoslužeb za měsíc, 12 bohoslužeb za rok. A taková bohoslužba znamenala, že jsme vyklidili úplně všechno. V neděli ráno, protože ta církev byla komunisty zakázána, tak v neděli ráno autobusama, autama přijelo 200 lidí do našeho baraku. Nemáme žádný velký dům, jo? Ale těch 200 lidí sedělo všude. My jsme tam nanosili lavice a vyklidili prostě nabytek. A lidi seděli na schodech, lidi seděli dokonce na vaně v koupelně. Jo, jedině na záchodě, protože lidi chodili na záchod, tak ten jsme nechávali privátní, aby šlo zavřít a vyháněli jsme lidi odtama. Ale jinak byli úplně všude v tom domě, protože abyste do rodinného domu normální velikosti, naši rodiče neměli žádnou prostě šestipatrovou vilu, do normální velikosti dostali 200 lidí, tak ti lidi byli namačkáni úplně všude. A naše rodiče to stalo mnoho úsilí. Mně to stalo mnoho úsilí. Protože každou sobotu, když to přišlo na nás, tak jsme s klukama museli natáhat lavice, vytáhat prostě nabytek. Měli jsme takové různé skladací prostě židle a tak dále, které se rozmístily úplně všude po tom domě. A v neděli odpoledne jsme to všechno museli uklidit. To, co jsme, pokud chodíte do CBHčka už delší dobu a pamatujete si Pankrác, to, co jsme dělali prostě tam v tom konferenčním centru, že jsme někdy postavili sál a pak ho uklidili, nebylo skutečně nic s tím, co já jsem dělal jako dítě. Trošku jsem si teď postěžoval a uvolnil svoje ego, jo? Ale to, co vám chci říct, je, že mít církev doma nebyla vůbec žádná sranda. Ti lidi ve skutcích apoštolských, oni vlastně otevřeli svůj dům a vydali úplně všechno. Protože to jejich křesťanství se dotklo úplně a radikálním způsobem úplně všeho. Chci se dotknout trochu dávání toho, co my máme. My nepotřebujeme dneska domy proto, aby se tam církev scházela. Nemám na mysli teďka domácí skupinky, které máme, to je fajn, ale to přijde 10 lidí prostě na návštěvu a donesou ještě nějaké občerstvení, alespoň na naší skupince tak bylo, a, nebo je pořád. A myslím si, že se to nedá srovnat s tím, o čem mluvíme tady, kdy ta církev zřejmě v tom domě byla každou minimálně jednou za týden a podle toho, co čteme ve skutcích, tak apoštol Pavel, když se vracel z toho vězení, tak je řečeno, že tam našel tu církev. A to nevíme, jestli byla prostě neděle nebo pondělí, ale ti lidi tam byli. To znamená, v té první církvi se vám ti křesťané nastěhovali domů a je možné, že někteří z nich tam prostě zůstávali. Že jednoduše tam byli, že pořád běželi nějaké chvály a modlitby a něco podobného. To znamená, ti lidi přinášeli neskutečnou oběť, ale pro ně to nebyl žádný problém. Oni to rádi dělali. My dneska, když mluvíme o službě, nebo když bych mluvil o penězích a o dávání, tak nějakým způsobem máme někdy pocit, že když dáváme, nebo že když někdo po nás něco chce, abychom někde dali, takže to obětujeme prostě strašně moc. Já vám chci říct, že to vůbec tak není. A chci vám říct jeden princip, který jsem se naučil za ta léta. Přečtu ho, protože to je taková komplikovaná věta, ale doufám, že ji pochopíte. Nedávej, abys měl vztah s Kristem, ale začni hledat Krista tak radikálně, až se dávání stane pro tebe naprosto přirozené. Ať to je služba, to, že stojíš tady na pódiu a každou neděli hraješ nebo zvučíš nebo cokoliv jiného. Nebo to je dávání do sbírek, nebo to jsou desátky, nebo je to prostě cokoliv jiného. Já věřím, že to musí vycházet z toho, že jsem se setkal s Kristem a proto to setkání mě natolik proměnilo, že jsem zamilovaný do Krista a že všechno, co je moje, tak je jeho.
Pokud odtrhnete vlastně od té věty ten zbytek kazání, který chci říct, kde chci mluvit nějakým způsobem o dávání, tak to bude nějaké radikální kazání nějakého divného pastora, který se snaží z vás vytáhnout prachy, abyste je dali do církve. Ale já říkám opak. Nedávej desátky, pokud ses nesetkal s Kristem. Nesluž Bohu, pokud se s ním nesetkal. Protože veškerá služba Bohu, oběť Bohu, musí vycházet z toho, že ty jsi potkal Ježíše. Pokud jste byli na té bohoslužbě s Kamínským, s Jakubem, která tady byla, Jakub mluvil radikálně o službě, o dávání, o mnoha věcech. Ale všechno vychází z toho, že on se radikálně setkal s Ježíšem. A když to radikální setkání s Ježíšem přijde a ty seš zamilovaný do něho, tak vlastně nedáváš, protože už si všechno dal. Dal si mu život a vlastně vše je prostě jeho. Neřešíš ty věci. A to byla Lidie. Protože se setkala s Ježíšem, tak najednou její dům byl otevřený prostě úplně pro všechno. A najednou priority se změnily v jejím životě. Jo? Někdy křesťané řeší se mnou a říkají, je biblické dávat desátky nebo není. Já věřím, že to je starozákonní princip a v Novém zákoně nenajdeme pro něj příliš mnoho prostě místa. Ale na druhou stranu, v Novém zákoně jsem přesvědčený o tom, že to je ještě mnohem dál nebo mnohem prostě radikálnější, protože jednoduše, pokud se mě dotkne Kristus, tak všechno, co je moje, tak je jeho. A já to neřeším. Já desátky osobně dávám od mého prvního setkání s Kristem, které bylo někdy v 18 letech, když jsem měl jít na vojnu a zázračným způsobem jsem tam nešel, protože mě Ježíš zachránil před komunistickou armádou. Ale jo, to bych se dostal jinde a ten příběh jsem vám už vyprávěl snad tisíckrát. Ale to bylo tak radikální setkání, že jsem jednoduše vydal svůj život Ježíši nejen do služby, ale rozhodl jsem se od toho okamžiku, že 10% mých příjmů prostě vždycky odpálím z účtu a pošlu to do církve, ve které jsem v té době prostě byl. Ne proto, že je to napsané ve Starém zákoně, ale protože je to nějaký finanční princip, který jednoduše jsem začal ctít a Bůh se k tomu přiznal. Stejně tak později jsem pochopil, že je dobré, abych vytvářel nějakou rezervu pro svůj život a svoji rodinu a proto se snažím dalších 10% vlastně šetřit a dávat na nějaké, na prostě nějakým způsobem šetřit. A nemá to nic společného s tím, že něco musím nebo nemusím. Ale jednoduše ten princip mě naučil a přivedl prostě k tomu, že jsem přivedl nějakou disciplínu do svého života a vlastně celý svůj život dávám a nejenom, že dávám, ale vždycky jsem se to snažil nějak trošku navyšit, než kolik byly ty moje příjmy. Jo, každý rok jsem to nějak o trošičku zvedal. Víte, co jsem zjistil za těch 30 let? Že Bůh mi to vždycky během toho roku nějak dorovnal. Jako kdyby si se mnou hrál. Já nedávám proto, abych dostal, ale když jsem měl třeba, já nevím, příjmy kdysi 10 nebo 15 tisíc, tak jsem posílal prostě 1800 korun. A za rok jsem měl příjmy prostě měsíčně 18 tisíc. Tak jsem další rok začal posílat prostě 2 tisíce. A po roce nebo dvou jsem měl najednou ty příjmy prostě 20 tisíc. Jako kdyby vždycky pán Bůh říkal, myslíš, že nade mnou vyhraješ nebo co? O co se snažíš? A vlastně celých 30 let takovým způsobem vlastně dávám a je to moje svědectví, není to žádný duchovní princip, ne, nemusí to vůbec prostě akceptovat a dávat, ale takovým způsobem ty věci prostě fungují. Ale to, co chci říct a to, co je důležité v tom, já dneska nekážu o desátcích, nekážu o dávání, já kážu o radikálním setkání s Ježíšem, které potřebujeme mít v našich životech. Protože když to budeš mít, tak najednou tady budeš každou neděli a řekneš, hej, Stašku, Tome, v čem ti můžu pomoct, co můžu dělat? Protože se setkal s Kristem. A najednou tvůj život nebude mít žádnou hodnotu prostě bez něj. Budeš chtít být v jeho přítomnosti, v jeho blízkosti. A jednoduše církev je místo, kde dva nebo tři se scházejí, kde Kristus je mezi něma. Najednou, když půjde koš kolem tebe, tak nebudeš mít problém prostě vytáhnout peněženku a vysypat tam prostě všechno.
Ne proto, že musíš, rozumíte? Když vytrhnete některé věty dneska z kontextu toho, o čem mluvím, tak dostanete fajn, radikální, sektářské kázání o penězích. Ale o tom to, přátelé, není. Je to o tom, že pokud se setkáš s Ježíšem, tak to setkání s Ježíšem promění úplně každou věc a každou oblast tvého života. Dotkne se tvé rodiny, dotkne se tvého zaměstnání, dotkne se tvých priorit a dotkne se tvé peněženky. A pokud křesťané přijdou za mnou a začínají se mnou vést debaty, kolik by měli dávat, a jestli z hrubé mzdy nebo s čistém mzdy, říkám, zapomeň na to, vůbec si nepochopil nic. Nedávej nic. Nech si všechno. Boží království má dostatek a nepotřebuje. Ale hledej Krista. Hledej Ježíše. Protože pokud jej najdeš, tak všechno se změní a tvůj svět bude proměněný skrze Krista. V Židům v 11. kapitole, 6. verš, je napsáno, bez víry však je nemožné se mu zalíbit. Protože ten, kdo přichází k Bohu, musí uvěřit, že Bůh je a že odplací těm, kdo ho usilovně hledají. Mnohokrát jsem se soustředil na tu první část verše, že potřebujeme víru, aby jsme se zalíbili Bohu. A to je absolutní pravda. Ale dneska chci položit důraz na závěr toho verše. Pokud se chceš líbit Bohu, potřebuješ ho usilovně hledat. To neznamená, že Bůh se někde ztratil a že ho potřebujeme najít. Ale usilovné hledání je o vztahu. Je to o tom, že jednou se ráno vstanu a nemůžu si pomoct a musím meditovat před Pánem. Mám křeslo, ve kterém v obyvaku sedím a vstávám jako první v rodině mnohdy a sedím v tom křesle. Někdy se modlím, někdy si čtu a někdy nic. Někdy tam jenom sedím a jsem v Boží přítomnosti. A medituju nad Božími jmény, nad tím, kým on je. A Boží přítomnost přichází. A někdy pláču toho, někdy doslova jsem se chvěl, ale jednoduše nemůžu si pomoct. Prostě musím být v Boží přítomnosti. A pak takový den nastartuju a nic pro mě prostě není nemožného. Protože jednoduše jsem se setkal s Ježíšem. A přátelé, o tom je křesťanství. Křesťanství je o vztahu. Není to o desacích, není to o chození do kostela, není to o službě, není to o žádné z těch věcí. Je to o tom, že buď si našel Ježíše, nebo si ho nenašel. Chtěl jsem na závěr pustit jedno video, ale myslím si, že by nám autorská práva neprošla, protože tam je písnička, která je pod těmi autorskými právy, ale kdo máte YouTube doma, najděte si Octagon. Víte někdo, co to je Octagon? Takový fight, jo, kde si lidi dávají prostě do držky a mlatí se pořádně. A Octagon Oliveira versus Bleda. Oliveira je holka z Brazílie, která nedávno přijela do Prahy a je to prostě bojovnice, která tam mlatí prostě ty další holky. Tak je to drsné video, jo? Jestli to nemá, doufám, že to nikoho nepohorší. Ale koukněte se na to. Ta holka je znovu zrozená, obracená křesťanka. Před halou, která byla kde bylo 5000 lidí, narvání, všichni lidi, kteří se přišli podívat, ti tvrdáci, jak se tam prostě holky a kluci budou mlátit a bude stříkat krev a vypadávat zuby a nevím, co všechno se při takové akci může stát. A každý ten člověk, který do toho oktagonu vstupuje, tak vstupuje vlastně na nějakou písničku, kterou si může vybrat. A Oliveira si vybrala písničku v angličtině, která se jmenuje Yeshua. Je to úžasná chvála. A uvidíte v tom videu, jak vlastně vstupuje po těch schodech, jo? Je to show, takže světla, všechno blika, moderátoři to moderují a tak dále. Ona zvedne ruce a jde a zpívá Yeshua, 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 Yeshua. Atmosféra se totálně proměnila. Moderátor 20 sekund, český moderátor, ateistický, 20 sekund nebyl schopen prostě cokoliv říct. Koukněte se na to, je to vtipné a je to zároveň, cítíte i z toho videa tu Boží přítomnost, která na tom místě je skrze to, co ona udělala. Pak šla do ringu a dostala do budky, prohrála to, jo? Ale o to vůbec prostě nejde v tom příběhu.
Jeden z pastorů, který tam byl, jsou pastoři v apoštolské církvi, kteří chodí na oktagon, jo, mimochodem, ale neřeknu vám, kteří. Jeden z pastorů, který tam byl, tak vlastně potom napsal a poděkoval někde do zprávy, že jí děkuje za to, že přinesla Boží přítomnost na takové místo, nebo že zaspívala tu chválu. A ona mu odpověděla a řekla, proto to dělám, abych přinášela na takové místa Boží přítomnost. Boží přítomnost tam byla tak silná, že by šlo krajet. Ten moderátor po 20 vteřinách mlčení říká, mě snad ofouknul nějaký vítr. Mám pocit, že skutečně Duch Svatý nám přišel jako vítr, jako vánek. A on říká, mě něco ofouklo teďka. Mě úplně mrazí z toho. To říká do mikrofonu, to je prostě na tom videu všechno. Jo? A pak říká, to je silná písnička, já si stáhnu. Nevěřící model, ale prostě nevěděl, jak reagovat na to, co cítil, protože cítil Boží přítomnost, která byla uprostřed toho úplně divného světa, který já nesleduju a nejsem v tom, ale to se mi neskutečným způsobem líbilo. To je Boží přítomnost, kterou když ty se setkáš s Ježíšem a budeš ji mít ve svém životě, tak nebudou věci, které budou nemožné pro tebe. Nebudou věci, které budou nemožné pro tebe. A všechno, co budeš mít, tak bude patřit Kristu. Protože budeš radikálně vydaný Ježíši. Přátelé, jsem 30 let křesťanem, nebo víc 40 let křesťanem. A jsem dneska víc zamilovaný do Ježíše, než jsem byl kdekoliv předtím. Ale stále novým a novým způsobem jej poznávám. Nejsem schopen žít ani jeden další den v náboženství. Ale když se ráno setkám s Ježíšem, tak jsem radikálnější, než jsem byl včera. Takže jestli tady vydržím ještě pastorovat tu církev 10 let, připravte se, že budu ještě radikálnější. Protože se chci setkávat každý den s Ježíšem a chci přinášet nebe na zem. Neumím zpívat jako Oliver, já už vůbec se neumím prát, ale to, co Bůh vložil do mě, to chci dávat do vás. Přátelé, pojďme se teďka modlit. Já poprosím kapelu, kdyby tady mohla přijít a já bych se chtěl modlit o Boží přítomnost. Ať Bůh přijde dneska na toto místo, ať se nás dotkne. Já vím, že mnozí z vás jste noví křesťané, ale mnozí z vás jste možná ještě déle křesťané než já. Ale jednoduše, pojďme dneska znova říct, Ježíši, já se chci zamilovat do tebe. Já nechci být někdo, kdo bere náboženství jako nějaké úsilí, nějaké skutky. Ale já chci dávat. Víte, já neskutečně miluji moji manželku. A protože ji miluji, já nepřemýšlím vůbec nad tím, jestli jí dávám nějaké peníze nebo ne. Všechno, co je moje, je její. Nepřemýšlím nad tím, jestli trávím s ní o hodinu déle doma nebo ne. Protože můj čas, všechno je její. Protože to z lásky. A my potřebujeme být zamilovaní do Ježíše. Pokud nejsi zamilovaný do Ježíše, tak všechno, celý tvůj život bude jenom náboženstvím. Bude prázdným náboženstvím, které ti nebude chutnat, s kterou budeš zraněný a zhnusený. A myslím si, že mi Duch Svatý říká, že někteří z vás jste zraněni z církve. Jste zraněni z toho, že někdo po vás něco chtěl, vy jste to dělali a pak jste zjistili možná nějaké špatné věci o tom. Nebudeš nikdy zraněný z Ježíše. Nedělej věci, protože ti to řekl někdo jiný. Neposílej nám desátky, protože to říkám dneska já. Ale pokud se setkáš s Ježíšem a chceš jemu dát všechno, co máš, tak jednoduše udělej to, co ti on řekne, abys dělal. Ale zamiluj se dneska znova do Krista. Duchu Svatý, já ti děkuji za tvoji přítomnost na tomto místě. Pane, přijď a dotkni se dneska těch, kteří nás možná poslouchají nebo jsou tady. A kteří jsou zraněni, kteří dostali nějakou ťávku, kteří možná sloužili, že si myslí, že je to správné. Pak jim někdo ublížil. Dotkni se těch, které náboženství ublížilo. Kterým náboženství ublížilo. Duchu Svatý, přijď dneska
se svojí přítomností. Přijď jako ten, kdo chce obejmout, kdo chce utřít každou slzu, kdo chce dát všechno a učinit všechno novým. Díky Ježíši, díky, díky, díky. Nauč nás přebývat ve tvé přítomnosti, protože tvoje přítomnost uzdravuje, tvoje přítomnost vysvobozuje, tvoje přítomnost, Pane, nám dává vše, co potřebujeme. Díky Ježíši za to, že ty uvolňuješ tvoji slávu. A já se modlím o to, ať ne moje slova, ale ať tvoje přítomnost způsobí to, že dneska odejdeme odsaď jiní a budeme toužit být víc a víc a víc s tebou. Modlím se proti každému náboženskému duchu, který nás zotročuje, ať jsou zpřetrhány jeho pouta. Ať jste uvolněni, ať jste volni od náboženství, ale ať jste zamilováni radikálně do Ježíše. Pokud ho neznáte takovým způsobem, tak se modlím o to, abyste ho mohli objevit, abyste ho mohli najít, abyste ho usilovně hledali, dokud jej nenajdete a dokud nebudete vědět, že přebýváte v jeho přítomnosti a v jeho blízkosti. Pojďme zpívat, pojďme uctívat Ježíše.